Ahoj Kit, tady vaše fialová Kitka a dneska se podíváme opět na nevyřešený případ, nebo ono je to trošku víc případů, ale jeden případ bude takový hlavnější. A to je případ, který se týká dvou 15-letých dívek a tady v tomto případě se teda podíváme do Austrálie, do Sydney, kde teda se tady tento případ stal. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. 1. ledna 1965 na vrcholu éry surfové hudby se dvě dívky, Marianne Schmidt a Christine Sherrock, vydali na plášť v Cornwall, kterou dost často navštěvovali a bylo to jejich oblíbené piknikové místo. Záznamy v deníku, které byly přečtené po tom, co dívky přišly o život, naznačovaly, že dívky na pláži políbily snad i nějaké chlapce nebo něco takového. Následující den navštívili děti Schmidovi pláž znovu, ale tentokrát bez Marianne. Mezitím byla paní Schmidová přijata do nemocnice na nějakou závažnější větší operaci, přičemž Helmut mladší a Marianne se starali o domácnost místo ní. V sobotu 9. ledna požádali obě dívky paní Schmidtovou, která teda byla tehdy stále v nemocnici, jestli by mohli vzít mladší děti na pláž další den a dostali samozřejmě povolení, akorát, že ten další den prostě pršelo, takže tam samozřejmě nešli. V pondělí 11. ledna se obě dívky v doprovodu čtyř mladších sourozenců Schmidtových po přestupu v Redfernu opět vydali vlakem na nádraží v Cronulla a asi v 11 dorazili k pláži, ale ten den bylo hodně větrné počasí a pláž byla zavřená. Skupinka pak sešla dolů na jižní konec pláže a schovala se mezi skalami. Osmiletý Wolfgang chtěl stále plavat a tak se s ním Marianne vydala do mělké vody daleko od skal. Poté, co se vrátili ke skupině, tak si tam pak udělali piknik. V určitém okamžiku během tady této doby Christine opustila ostatní a sama někam odešla. Když se k ním potom vrátila, tak se rozhodli jít na procházku do písečných kopců za Wanda Beach. Kolem 1 hodiny odpoledne se skupinka dostala asi 400 metrů za Wanda Surf Club a zastavili se, aby se ukryli za písečným kopcem, zatímco si menší děti stěžovali na to, že už je to nějak nebaví a tak. Marianne řekla svým mladším sourozencům, že se ona a Christine vrátí do skalnaté oblasti na jižním konci pláže, kde si snad nechali i nějaké věci, tašky a tak dál. A potom, že se vrátí teda pro ty zbylý sourozence a půjdou domů. Místo toho však obě dívky pokračovaly dál do písečných kopců. Když jim Peter řekl, že jdou špatným směrem, tak se mu vysmáli a šli dál. Děti Schmidtovi tedy zůstali čekat za písečným kopcem. Tam čekali asi do 17 hodin, kdy se vrátili, aby si tedy vyzvedli svoje věci a odjeli domů posledním vlakem. Domů dorazili kolem 8 hodiny večerní. Marianne a Christine byly nahlášeny jako pohřešované o 8:30 večer Christininou babičkou. Druhý den ráno v úterý 12. ledna vzal Peter Smith tři mladé synovce na procházku po písečných kopcích Wanda Beach. Kousek severně od Wanda Surf Clubu objevili něco, co vypadalo jako figurína z obchodu zahrabaná tváří dolů v písku. On jí otřel písek z hlavy a tehdy mu došlo, že to není figurína, ale že je to tělo. Šel tedy do surfařského klubu, aby zavolal policii. V tomto okamžiku Smith věřil, že našel jen jednu mladou ženu, jen jedno tělo tedy. Při prohlídce místa byla Marianne Schmidt nalezena ležet na pravém boku s ohnutou levou nohou. Christine Sherrock byla tváří dolů, hlavu měla opřenou o chodidlo Marianiny levé nohy. Obě měly na tvářích škrábance. Vypadalo to, že se Christine pokusila utéct, možná v době, kdy byla napadená Marianne, ale očividně byla chycená a byla odvlečena zpět k tělu svojí kamarádky. Bylo zahájeno intenzivní pátrání. Policie hledala zbraň, kterou byly dívky napadeny, dlouhý nůž, nějaký druh tupého nástroje nebo něco takového, ale nic takového se nikdy nenašlo.
tuny písku z okolí místa byly prosévány a byly nalezeny různé předměty, včetně čepele nožek, který byl od něčeho červeného, ale policie to nedokázala spojit tady s tímto případem. Jinak bych asi ještě měla říct, že oběma dívkám bylo v té době 15 let. Pitva u Kristýn zjistila, že požila nějaký alkohol, ale myslím si, že ho bylo poměrně málo a v případě Marian žádný alkohol nalezen nebyl. Bylo taky zjištěno, že Marian jedla jídlo, že jedla něco s celerem nebo něco takového a to bylo úplně jiné jídlo, než jaké si sebou vzali s těmi dětmi na ten piknik. Takže existuje podezření, že jedla něco, když na chvíli odešla, jak jsem říkala, a byla sama. Jinak Kristýnina lebka byla poškozená úderem do zadní části hlavy a dívka byla 14krát bodnuta. Marian měla poraněné hrdlo a 6 bodných ran. Jejich spodní prádlo bylo rozřezáno a vypadalo to, že se obě dívky pokusil někdo intimně napadnout. U obou z nich byl taky nalezený mužský genetický materiál, ale neprokázalo se, že by teda k tomu intimnímu napadení přímo jako došlo ani u jedné z nich. Během toho, co Kristýn na chvíli odešla, si taky malý Wolfgang všiml nějakého dospívajícího chlapce, který tam lovil kraby. Později tvrdil, že toho chlapce viděl ještě dvakrát. Jednou ve společnosti své sestry a Kristýn a potom znovu někdy později, když šel někam sám. O jeho popisu tady tohoto kluka panovaly jisté pochybnosti, protože Wolfgangovo svědectví v průběhu času různě naznačovalo, že měl po domácku vyrobený nějaký oštěp nebo rybářský nůž nebo možná obojí a tak. Poslední oficiální pozorování dívek bylo kolem 12.45 místním hasičem Denisem Dostinem. Ten se v této oblasti procházel se svým synem a viděl dívky kráčet asi 730 metrů severně od surfařského klubu. Dostin policii řekl, že se zdálo, že dívky někam spěchají a že jedna z dívek se pořád ohlížela, jako by někoho sledovala nebo jako by sledovala je. Nikoho jiného v jejich přítomnosti ale neviděli. V oblasti bylo následně samozřejmě spatřeno i několik dalších lidí, kteří nebyli nikdy identifikováni a sami se policii taky nikdy nepřihlásili. Pohřby obou dívek se konaly 20. ledna a v únoru byla vypsána odměna, která zůstala až do srpna roku 2002 nezměněná. V dubnu 1966 koroner uvedl, že je to jedno z největších vyšetřování v australské historii. I tak ale tady tento případ, řekněme, rychle vychladl a byl odložen. Případ byl potom znovu otevřen v roce 2000 a pak v únoru 2012. Tehdy snad měla policie konečně extrahovat ze šortek Kristýn nějakou mužskou DNA. V červenci 2014 policie uvedla, že vzorek toho mužského genetického materiálu, který byl odebraný z těla Marian, se úspěšně ztratil a nelze jej bohužel už dohledat. V tomto případě bylo ale i několik podezřelých. Jedním z nich byl Alan Bassett. Bassett byl uvězněn za napadení Caroline Orphin, což byla 19-letá žena, a tu měl napadnout v noci 11. června 1966. Byla intimně napadená, uškrcená a poté byla ještě její lebka rozbitá kamenem. V noci, kdy byla napadena, šla Caroline na noc se svými přáteli do klubu Iron Workers, což byl klub na Crown Street ve Wollongongu. No a tam právě potkala toho Bassetta. Bassett dostal doživotí. Odseděl si 29 let, než byl v roce 1995 propuštěn. Tento muž potom poslal bývalému detektivovi, který tady tento případ vyšetřoval, obraz, který ukazoval jakoby abstraktní krajinu. A ten detektiv věřil, že obraz ukazoval i stopy krve, zlomenou čepel nože a tělo oběti a nebyl přesvědčený, že tedy Bassett by mohl být tím, kdo tady tento případ měl na svědomí. Taky nebyl přesvědčený, že ten obraz ukazuje to místo, kde došlo k napadení těch dvou dívek.
A taky ještě vodítko k nějakým dalším případům, které byly v této době nevyřešené. Navzdory skepsi ostatních detektivů napsal detektiv Johnson o případu knihu. Než ji však mohl zveřejnit, měl nehodu, kterou nepřežil. Jiní detektivové, i když samozřejmě zachovávali profesionální respekt vůči Johnsonovi, dospěli ale k závěru, že s největší pravděpodobností s tím Bassett neměl nic společného a že tady toto byla teda slepá ulička. Jednou osobou, kterou ale detektiv Johnson přesvědčil, tak byl kriminální reportér Daily Mirror Bill Jenkins, který zopakoval Johnsonova tvrzení v nějakých dalších článcích. Případu Wanda Beach tehdy věnoval celou jednu kapitolu, přičemž většina kapitoly byla v podstatě opakováním toho, co napsal ve své dřívější knize Crime Reporter, ale zmínil právě i Johnsona a Bassetta a taky ten obraz. Bassett zahájil řízení pro pomluvu u nejvyššího soudu Nového Jižního Walesu a nakonec Bassett i po tom propuštění v roce 1995 policii dobrovolně poskytl svůj vzorek DNA, aby právě očistil své jméno, ale ona ta policie potom úplně jako asi nezveřejnila, jestli teda to DNA opravdu otestovali a opravdu ho vyloučili, nebo jak to vlastně bylo. Ale pokud to DNA otestovali a pokud by se jim zhodovalo, tak asi jako by ho z největší pravděpodobností obvinili, takže buď to neotestovali, a nebo to nebyl on. Dalším podezřelým byl Christopher Wilder. Ten byl 2 roky před tady tímto případem odsouzen za hromadné intimní napadení na pláži v Sydney, což vedlo policii k tomu, aby ho zahrnula jako podezřelého. Wilder v roce 1969 emigroval do Spojených států, kde se počátkem 80. let pustil do série dalších napadání a tak podobně. Při návštěvě svých rodičů v Austrálii v roce 1982 byl obviněn z intimních deliktů proti 2 15-letým dívkám, které snad nutil, aby se svlékly a tak podobně. Potom utekl zpět do USA a v první polovině roku 1984 připravil o život 8 lidí a několik dalších se o život připravit pokusil. Wilder přišel o život během boje s policií v New Hampshire dne 13. dubna 1984. Třetím podezřelým a do roku 1998 neúplně medializovaným byl Derek Percy, který byl od roku 1969 uvězněn za to, že připravil o život dítě na pláži ve Victorii. Percy byl považován za příliš nebezpečného na to, aby byl propuštěn a je hlavním podezřelým z řady dalších případů, kdy přišli o život děti, a to hlavně v Melbourne a v Sydney. Tomuto muži se v roce 2013 stala osudnou rakovina. Policie ho považovala za hlavního podezřelého i z případu Wanda Beach. Jinak toho Percyho s tím místem lze spojit v té době, kdy teda k tomu napadení došlo, ale nějaké další důkazy tam taky úplně jaksi nejsou. Policie tak trochu doufala, že by se případně přiznal na smrtelné posteli, když teda potom už věděli, že je jako takhle vážně nemocný, ale to se nikdy nestalo, takže je to otázka, jestli teda to byl on, nebo jestli to nakonec nebyl on. Potom jsou tu ještě nějaké možné další související případy tady s tímto případem. V sobotu 29. ledna 1966 byla na Crown Street ve Wollongongu připravená o život 56-letá uklízečka jménem Wilhelmina Krager. Její tělo objevil kolem 6:45 u paty schodiště v suterénu řezník, který přijel do práce. Ukázalo se, že tato žena byla napadená asi o 3 patra výš, někdy o 5:30 ráno. Že ji někdo táhl dolů po eskalátorech a potom po schodech. Byla škrcená, pobodána a tak dále. Taky byla nalezena od hrudi dolů nahá. Policie taky zjistila, že její oblečení bylo třeba propáleno od cigaret a tak. Na místě činu byly nalezeny blond vlasy. Lidé z jejího okolí vypověděli, že v době před tady tímto napadením byla Wilhelmina taková nějaká nervózní a že říkala, že má pocit, že ji někdo sleduje a že se prostě o sebe začíná bát. Stejně tak světla na parkovišti v centru vykazovala nějaké známky manipulace a ráno v den tady tohoto napadení se opět ukázalo, že s nimi znovu někdo manipuloval.
Hlavní stopa potom přišla během vyšetřování, když se ukázalo, že svědek, který bydlel poblíž centra, brzo ráno čekal u brány svého pozemku na doručení ranních novin a ten tedy oznámil, že asi za 5:05 ráno tam viděl nějaké vozidlo. Vozidlo popsal jako užitkové, rezavě krémové barvy, možná typu Holden nebo Chevrolet. Svědkovi se taky podařilo popsat řidiče jako vysokého štíhlého muže, který měl rozcuchané vlasy. Tuto zprávu potvrdili dva páry navštěvující Viktorii, které bydleli v motelu Piccadilly Center, kde se krátce před napadením této ženy zeptali muže na místní ubytování. Skupinka taky uvedla, že krátce po napadení slyšeli zvuk vozidla, které ujíždělo pryč. Takže vlastně jejich popis toho muže se shodoval s popisem toho pána, co stál u brány. Skupinka turistů taky úplně stejně popsala jeho vozidlo. Tento případ je mimochodem považovaný za jeden z nejbrutálnějších útoků v historii státu a taky zůstal bohužel nevyřešený. Policie věřila, že tento případ mohl souviset s případem Vanna Beach, ale v podstatě ta policie jako nevysvětlila, proč si to myslela. Další případ byl ten, kdy se kolem půlnoci ve středu 16. února 1966 ztratila 27-letá prodavačka, která teda si přivydělávala i trochu jako intimní společnice, z Bondy jménem Anna Toscaio Dowling a ta zmizela poté, co opustila Taxi Club v King's Cross. O 10 dní později 26. února kolem 17:30 odpoledne našel její polonahé, uškrcené a pobodané tělo řidič kamionu, který zastavil na kraji silnice u Menai, aby vyměnil pneumatiku. Většina jejich oděvů chyběla a důkazy ukázaly, že její tělo bylo asi 3 až 4 dny před objevem přesunuto právě tady na toto viditelnější místo. Rozhodně tady tento případ policie spojovala s případem Kragerové a stejně tak se policie domnívala, že i tady tento případ může souviset s případem z Vanda Beach. Ale bohužel i tyto případy zůstávají nevyřešené. Já bych řekla, že spolu možná souviset můžou, i když, nevím, trošku to na mě spíš působí, takže tady tyto dva poslední případy, které jsem řekla, tak spolu souvisí podle mě určitě. Ale těžko říct, jestli souvisí s tím případem Vanna Beach. To jako, nevím, mně to tak nějak přijde, že možná spíš ne, ale spolu určitě bych zase řekla, že jo. Jinak samozřejmě, co se týká nějakých médií a tak podobně, tak jednak tady o tomto případu vznikl dokument a potom samozřejmě i nějaká kniha, která byla přímo o tom případu Vanna Beach. A tento případ byl taky předmětem nějakých true crime podcastů, a tak podobně. Takže je to vlastně jeden z těch zajímavějších případů, co se stal v Austrálii. No a to už je teda tady k tomuto případu, nebo spíš k těmto případům, asi všechno. Můžete mi do komentářů napsat, co si o tom myslíte vy. Pokud vám případy připadaly zajímavé, tak budu ráda za like, za komentář, případně odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A dál mě taky můžete sledovat ještě na mých dalších dvou kanálech, na kanále Creepy Flower a na kanále Sleeping Flower. Na oba dva máte odkaz v popisku videa. A jinak mě najdete ještě na Instagramu, na TikToku a i na Buy Me a Coffee. No a to už by bylo asi opravdu úplně všechno. Mějte se krásně, užívejte si léto, které nám tady tak nějak už konečně zase jednou přišlo. A já se budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa.